Dobrý den, udělám to velmi ráda. Zejména, pokud nás posloucháte v autech a někam jedete nebo se chystáte, tak byste měli zesílit poslech mého hosta. Tím je Roman Bucký, což je odborník na bezpečnost silničního provozu. Pěkně vás to vítám. Dobrý, Dobrý den. den. Vy jste jednak předsedou expertní rady platforma Vize 0 a jednak také zkušeným člověkem. Řekněte mi, teď, jak jezdíme, tak v podstatě na silnicích, pokud nejsme na horách a není nějaká ta námraza, tak máme pocit, že vlastně jako se nám. Jezdí dobře. Že ano, to takový je, pocit je. Takový to, pocit je. Že, že, že to je jak v létě. A já to prostě vidím, i když jezdím sám a já si dávám pozor, protože nemohu si dovolit prostě a ani nechci prostě mít nějakou, nějakou nehodu. Ale vidím, že řada řidičů jezdí hodně ostře. A kolikrát mi to připomíná, jako když oni jezdí v létě za suchého počasí. Hmm. A ono je to velice ošetmetné, protože jednak je brzy tma, takže se jezdí hodně za za další ty silnice skutečně bývají při nejlepším mokré. A jakákoliv potom nějaká neočekávaná událost před tím řidičem, který spěchá, může být příčinou velmi vážné dopravní nehody. Ono v tomhle počasí, a to je celosvětová zkušenost, když jsou takové zimy, které nejsou moc se sněhem, tak se bourá méně, je méně nehod, ale ty nehody jsou za to daleko vážnější. Hmm. Takže nejsou to takové ty plechy, ale skutečně jsou to rány, které potom mají za následek třeba těžce nebo smrtelně zraněné. Nevím, jestli jsem to vyhodnotila správně, ale měla jsem před pár dny takový jako zvláštní pocit, když jsem jela podél vody, a to několik kilometrů, tak ten pruh, který byl blíž k vodě, tak byl zmrzlý, v podstatě takový ten černý led. A ten pruh vedle, tak tam bylo sucho nebo mokro, tam, tam v podstatě se jako pro toho motoristu nic moc nedělo. Přišlo mi to hodně divný. No, je to vlastně teplota kolem noly, čili třeba lehce nad nulou, blízkost velkých vodních toků, no a podmrzlá vozovka. Čili tam jde o to, že vlastně ta voda, která je v tom, v té zvýšené koncentraci ve vzduchu, ta si sedne na tu namrzlou vozovku, plus 2, plus 3, to vám říká teploměr automobilu, ale ten je umístěn několik decimetrů nad vozovkou, tam je tepleji, ale ta silnice už má třeba 0 nebo minus 1. Takže ta vzdušná vlhkost si tam hezky sedne a tím, jak jezdí auta v tom zatíženějším prhu, tak tam vlastně tu kondenzovanou vodu pěkně utlučou a vzniká ledová plotna. A ona je ten tenoučka, je to opravdu jenom taková glazura, čili on krásně vidět povrch asfaltu, mhm. ono se to lehce leskne a řidič si říká, no co, 2-3 stupně nad nulou, tak jdu po mokré silnice. Pak se stane, že potřebuje přibrzdit nebo nějakým způsobem razantněji vezme za volant a řekne si: Bane, jedu po hladkém kluzišti. A je problém, protože na rozdíl od třeba suché silnice, když jedeš skutečně na hladkém ledě, tak ta brzdná dráha může být až desetinásobná. Čili skutečně pak je to jenom otázka náhody, jak to celé dopadne. Tak jsem měla někde Anděla. Tak jste měla Strážné. Já jsem se dívala, že vy jste narozen ve znamení blíženců, jestli jsem to našla Je dobře. to správně, je ano, to je to správně. tak. No mm. a e, přívzdušná povaha blíženců se v průzkumech projevuje, zejména tím, že nejčastěji, to je tedy z nějakého horoskopu, Ach. ale mě to hrozně pobavilo, že nejčastěji ze všech znamení nevědí, kdy si naposledy do domácnosti kupovali automobil a měli by proto zkontrolovat, jestli jim platí STK. Tak stalo se vám ano, to někdy? Jako tak tohle se mi nestalo, protože se auty živím, ale stává se mi to u jiných technických zařízení, <laughs> že vlastně kolikrát ani nevím, kdy se to koupilo, jak to funguje, kde to má návod na obsluhu, kde, kde to má servis. Čtete návody? Ono, je to blíženice prostě vlastně takový trošku rozpolcené, je to zdušné znamení, je to takový trošičku lehkomyslný, lehkonohý, prostě bohem, dá se říct. A tyto věci, které souvisejí s hmotou a řekněme s tím ordinérním, obyčejným pozemským životem, ho zase až tak neberou. Když jste řekl lehko nohý, tak často se říká, mějte lehkou nohu na plynu, zejména v zimě. Tak to no, musí jít, jako pravdu je, že čím jsem starší, tím mám tu nohu lehčí. Jo? Mm -hmm. Když si vzpomenu začátky někde před 30 lety, tak někdy byla ta noha až ďáblesky, ďáblesky, tak jako tvrdá. <laughs> Nicméně člověk si projde některými zkušenostmi. Já patřím naštěstí mezi lidi, kteří si to zapamatují, kteří si to ještě několikrát potom dodatečně přehrají před uhum. Očima, uhum. a poučí se z toho. Já tady teď hledám v těch svých poznámkách, když jste řekl, když jste byl mladý, tak ta noha byla hodně, hodně pevná. Statistiky, které ukazují na právě mladé řidiče, ve věku do 24 let zavinili loni přes 10 tisíc nehod. Zemřelo při nich 94 lidí. Byla to potom dál těžká zranění skoro na 400 a v podstatě se ze statistik ukazuje, že tahle skupina řidičů zavinila každou desátou dopravní nehodu. Na svědomí měli vlastně každého šestého mrtvého a těžce zraněné. Ano, tato věková skupina, jak říkáte, tak to je ta nejnebezpečnější. Čili když se podíváme na jejich nehodovost a na počet mrtvých, který připadá třeba na tisíc, tisíc nehod, které zavinili, tak mají největší počet těch usmrcených. Je to opravdu nejnebezpečnější skupina. Teď je otázka samozřejmě, proč. Mm -hmm. Je tam více faktorů. Jeden z těch Agresivita? faktorů, tak řekněme, jsou to technické. Okay. a osobnostní. Ty technické jsou, prostě jsou to zelenáči, Začíná jezdit. Ona se říká, že člověk by měl za volant sednout samostatně teprve poté, co ujede pod dohledem alespoň 3000 km. Což v českém systému autoškolství nelze umožnit, protože v autoškole ujedete zhruba 500 km, následuje zkouška a pak prostě děj se vůle boží. Jsou státy, které naopak umožňují spojit autoškolu s takzvaným lidským učitelem, bývá to zpravidla někdo z blízkých rodinných příslušníků a pak je kombinace a toho vlastně domácího učitele, může se takto jezdit až rok. Čili ta autoškola je takový kouč, který vlastně vede i toho lektora, i toho žáka. A ten žáček s tím třeba svým otcem nebo matkou najezdí třeba 2-3 tisíce kilometrů ještě mimo tu autoškolu. Má to obrovskou výhodu. Uh -huh. Jednak se jezdí celý rok, takže zima léto. Uh -huh. jezdí se po silnicích, kam se s autoškou nedostanete, čili nutnost samostatně se rozhodovat. A co je důležité, jestli že jdete třeba s někým z rodinných příslušníků, který za vás odpovídá, tak on řekne, buď sem příliš připravený a budeš to brát náramně vážně. A nebo končíme. Což vám učitelé u toho školy potvrdí, že ve většině případů se doslova vemlouváte a prosíte toho že jestli už by si konečně nepřečetl tato pravidla silničního provozu a on vám, vám řekne proč, že zkoušky jsou až za dva dny. Jo. Uh -huh. A pak je tady, takže je to taková ta nevěžděnost a říká se, že za zkušeného se může řidič považovat po ujetí minimálně jednoho 100 000 km. A pak tu máme vlastně osobnostní rysy těchto lidí. Ano, je to sklon podceňovat rizika, je to vlastně sklon riskovat, prostě chovat se rizikově. Vyhledávat adrenalín, a oni ti mladí lidé, jakoby nejsou ještě schopni dostatečně brzdit své emoce, takže když se rozjede, tak to prostě dotáhne do konce. Starší řidič se utlumí, řekne, do toho nejdu, prostě to by mohlo skončit mm, špatně. No a pak tady vlastně ti mladí si kolikrát nedomýšlejí ty dlouhodobé dopady, případné vážné dopravní nehody. Prostě to není ta vteřina, kdy to bouchne, ale jsou to ty desítky let, co ještě následují pro toho, kdo zabil nebo ublížil, ale také pro ty, kteří byli poškozeni a pro jejich okolí. My, když se třeba podíváme na počet těch mrtvých a těch se zraněných, když to sečteme za ten rok, tak je to zhruba tři tisíce lidí. No ale každý z nich má další prostě lidi kolem sebe. Příbuzné, kamarády, kolegy v práci, kdyby to bylo jen deset lidí. Takže v podstatě ročně nám dopravní nehody postihnou přes 30 tisíc lidí a to už máte docela slušné okresní město. Takže je to opravdu velice závažný fenomén. Takže, jak říkám, ti mladí řidiči nevěždění a současně ještě osobnostně nedozrávají. Pokud to, budeme se bavit o řidičích, kteří jsou částečně tedy těmi začátečníky, mm -hmm. nebo jezdí mnoho let, ale pořád se za začátečníky považují v případě, že je špatné počasí, nebo mm -hmm. jsou prostě na horách a musí, nechtějí, ale musí jet. A pak ty, kteří to milují, tu zimu a to užívání si na sněhu. Ukazuje eh, se, že máme tendenci i tak riskovat, když to počasí prostě nepřeje. No, ono, hodně lidí spolehají na moderní asistenční systémy. Uh -huh. Takže lidi si řeknou: Mám tam dobrý gumy, opravdu ty, co doporučuju. auták má prostě stabilizační systém ABS, další vychytávky tak pojedu prostě ostřejc, než bych si to dovolil třeba s modelem, který jsem měl předtím. Co to znamená pojedu ostře? To znamená, že jde rychleji, než by jel. Dovolí si dostat se do situací, do kterých by si předtím prostě... O kolik kilometrů rychleji? 20, 30 kilometrů běžně, lepení na zadek auta. Říká, to ubrzdím, teď mám dobrý gumech, mám tady stabilizační systém, mám ABS. Když na to přijak, na to šlápnu a ten auták udělá přesně to, co chci. Ano, asistenční systém je výborná věc, opravdu to má vliv na bezpečnost provozu, ale je tady pořád fyzika. A tu fyziku prostě neošálíme. Čili mezi tím autem a mezi tou vozovkou se nachází vlastně ta pneumatika. A když je to tam namrzlé, nebo když to skutečně je minimální přilnavost, minimální adheze, no tak můžete mít se lepší asistenty a ten auták pojede jako na saních, protože zkrátka dobře ta pneumatika k té silnici se dostatečně nepřicucne a není schopná vás vlastně ubrzdit anebo zatočit. Mě by zajímala jedna věc, protože vy v létě experti na správnou a dobrou jízdu upozorňujete, že nemáme řídit v žabkách. Já si na vás vždycky v předsíně vzpomenu, tak si vezmu ty tenisky a ty žabky si dám hezky vedle sebe sebe chvíli, mi to trvalo, než jsem se to naučila, ale hodně mých kamarádů a kamarádek to taky tak dělá, takže se vám to daří. Ale mě by zajímala jedna věc, protože v zimě to máme zase boty, které mají jednak vysokou podrážku. Je vroubkovaná ta podrážka. Pokud máme boty, tak jsou většinou kotníkové. No a dámské kozačky ty mají také podpadky. Tak co s tím obouváním v zimě? Protože já jsem hledala docela dlouho a našla jsem, že v Německu už je to správné obutí za volantem uzákoněné. Tak byste a samozřejmě i Britové, i Britové to dávají přímo. Že ano, vlastně ty mají, že oblečení a obutí tak. nesmí bránit v náležitém ovládání. Přesně tak to je. je. My teda máme dáno, že řidič obecně, my to máme obecně, že řidič svým chováním nesmí ohrožovat zdraví, život, majetek svůj ani ostatních osob, takže necháváme to tak trošku na libovoli. Možná je to dobré, aby jsme zase nedávali úplně všechno striktně, takhle to musíte přesně dělat. My čiči jsme totiž mistři v obcházení zákonu, takže bychom z toho udělali zase nějakou parodii, kdyby se to takhle, takhle ustanovilo. Ale faktem byste řekla vlastně, jak ta zimní, nebo no ta hmm. těžká vypadá čili tlustá podrážka, vroubkovaná, a ta bota bývá z pravidla velice široká. Čili tlustá podrážka rovná se, nemám cit na pedálech. Uh -huh. Široká bota, když se šlápnu jeden pedál, může se stát, že nechtí se šlápnout druhý pedál. Čili při se šlápnout spojky, kuselný. můžu se, šlápnout i pedál brzdy. A to v hrubkování, často tam bývá sníh, ten si zanesu do auta, postupně se začne rozpouštět, je tam vlastně vrstička vody mezi tou podrážkou a pedálem a v kritické situaci může noha sklouznout z pedálu a nemusíte být jenom brzda, můžete být třeba i pedál spojky. Takže opravdu není dobré v těchto botách řídit a rozhodně se mít v kufru nějaké, řekněme, náhradní staré boty, vyřazené, mokasíny nebo nějaké rozumné polobotky. Takže pak, když si sednu za volant, řeknu si, Hle, já to nebo riskovat, já to mám v tom autě svým. Jo? Takže to je tam vozím. co máte na nohách? Tak? No, teď mám normální boty, jo, ale ve svém autě vozím právě takovou tu v, České v Praze nádherně, takže tady máme předjaří, téměř na rozdíl od našeho severu. Ale mám v autě takový, takový starý pád, když odeřu kufro toho nového auta, každý říká, pane, bože, co to tady hozí, říkal, to mám z těchto preventivních důvodů. A opravdu je to příjemné, hlavně když jdete na další vzdálenost, tak uh, i ta noha si prostě odpočine. A těch nehod je skutečně celá řada, kdy řidiči opravdu díky tomu, že mají špatné boty, tak uh, zareagují pozdě, zareagují špatně, nebo to auto udělá dobře něco jiného než chtěli, protože vlastně značkou jiný pedál. Mm -hmm můžeme se dostat jednoduše do smyku. E, tak co máme při takové situaci dělat? Při zrychlování, při brždění, co dělat? V podstatě? Myslíte v okamžiku smyku? Hmm, hmm. No, nejlepší prevence je do smyku se nedostat. Když okay. se hovořilo, ano, ono se vždycky hovořilo, byly to takzvané školy smyku, takže tam chodili lidi a není to tak dávno a vlastně zvládali smyky. Učili se tam jezdit prostě rychle a když dostali smyk, tak se ho naučili vybrat a vyjeli potom z toho, z toho kurzu a říkali, hele, paráda. Jak to bylo potom, když se dostali na normální No, právě, serič. oni vyžděli z toho Kurza říkal, Tak člověče, teď už mě vůbec nic nepřekvapí. A řada z těch lidí pak měla následně vážně nehody, protože byly přesvědčeny o tom, že prostě to pilot Formule 1 je v postatě, by se mohl chodit k ním učit. A opravdu na to doplatili. Dneska už to není, jsou to školy bezpečné jízdy a tam jsou smykové desky. Řekne se mi, já vám ten smyk předvedu. Mm -hmm. Ale vy si musíte uvědomit, že to není legrace, ten smyk dostat a už vůbec to není legrace, ten smyk vybrat. Je to hra na náhodu. A otázkou je, jestli správně zareagujete jako člověk, to znamená, jestli už skutečně uděláte to, co udělat máte, a dále potom, jestli na té silnici budete mít dostatek prostoru. Protože v okamžiku, kdy budu vybírat smyky, vždycky potřebuji víc té silnice, protože nějakým způsobem ten auták vlaje, tancoje a já se ho snažím zkrotit. A pak se to taky může stát, že tam bude v protisměr auto, nebo tam bude celá skupina chodců a je v podstatě zaděláno na průšvih. Čili nejlepší je opravdu prevence. Pokud jde o to naučit se vlastně, i kdyby ten smyk, který uh -huh. přišel, co s tím udělat, nejlépe je to na Čili buď nějaká škola smyků, respektive bezpečné jízdy, když to teda řeknu nově, anebo si to zkusit sám třeba na nějakém, říkáme, namrzlém parkovišti, které je samozřejmě prázdné, přiměřenou rychlosti říct si, co mi ten auták udělá, když pojede do smyku a jakým způsobem ten smyk budu zvládat. A zkusit si to několikrát, ale ono je opravdu nejlepší, pod dohlem nějakého instruktora, abych vlastně si vytvořil ten reflex, protože ta první, ten první zlomek, který rozhodne, jestli to dopadne dobře nebo ne. Když zareaguju špatně, opačně nebo nedostatečně, nebo naopak příliš vehementně, tak ten auták bude nezvládatelný. Takže Doporučuju nasvědčit na nečisto. Když jsme se tady bavili o těch mladých řidičích a e, o tom, jak bychom se vlastně měli učit řídit, tak e, další věcí je tedy, že máme nějakou represi, mm -hmm. že se budeme teda bát a budeme jezdit lépe. E, tak v tom návrhu, který teď leží na stole, je nově definováno, že budeme trestáni za nedodržení bezpečné vzdálenosti, protože zase, když jsem si dívala do statistik, tak skoro 30% řidičů to nedodržuje. A v kombinaci, když si hrajeme s telefonem, telefonujeme, mm -hmm. nebo odpovídáme na nějaké zprávy, tak samozřejmě může dojít k tragédii. Jak by to mělo vypadat, ta, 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 ta ono, definice? Nová. My to máme vlastně definováno obecně dneska. Čili no, je povinné zachovat takovou vzdálenost, aby byl schopen zabránit v kolizi v případě, že ten před ním náhle zpomalí nebo dokonce náhle zastaví vozidlo. A nově. To je nově je to dáno tak, že se řekne, už to necháme v obecné definici, my tam dáme přímo metry, minimální metry. On je to taky unikum, to pojetí české. Nejsem s ním úplně stotožněn. Ono se tam uvádí, pokud si dobře pamatuju, ono se to ještě může změnit, ale pokud si pamatuju, tak vlastně pro těžká vozidla, kamiony, nákladáky, autobusy by mělo být stanoveno, že při nad 50 km hodině musí zachovat vzdálenost od předu jedoucího vozidla alespoň 50 metrů a pro ty lehké osobáky potom, že při rychlosti nad 80 km alespoň 30 metrů. Myslím si, že je zbytečné vymýšlet vymyšlené. Když se podíváme třeba Francie, Rakousko, Německo a řada dalších států, tak Němci to mají třeba definováno tak, že to, co máte v kilometrech v hodině, děleno dvěma rovná se minimální doporučený odstup, takže při stovce třeba 50. Ale ten odstup, který oni opravdu sledují a potom už kompromisně trestají, je polovina z toho doporučeného, čili z té 50 děleno dvěma aspoň 25 metrů při té stovce. A pokud není, tak čím menší vzdálenost dodržovaná, tím je větší pokuta. Němci jsou schopni a dělají to, měří to jednak ze stacionárních měřičů, ale měří to dneska nově i policejními vozidly a opravdu tom jdou a velice přísně toho trestají. Já jsem se dívala, že nejenom Německo, ale třeba hodně Francie hmm. využívá i drony právě, že dokážou přesně hmm. změřit tu bezpečnou vzdálenost mezi autem. A hmm. že to chceme i my. Hmm. Ano, tak Francie používá drony vůbec při dohledu hmm. nad tím, co se děje na silnicích a používají je především tam, kde by takový ti, řekněme, veselější a ačnější řidiči <laughs> nečekali policii. Třeba v Forách serpentiny. Tak jsem řekne přejemno, civilní auto nikdy není policaj, ale já to střihnu přes plný čáry. Jsme uhne. A asi tamto místo venutěm, takový ten pocit jistoty, nemůže se nic stát. Jenomže policajt není vidět, on je totiž 50 metrů nad ním, v podobě dronu. na no a dalších 5 km pět je krásné záchytné parkoviště, tam už je policie s nádherným videozáznamem, pana řidiče vyzvě, jestli by si nevystoupil z vozidla, že mají pro něho docela zajímavý, zajímavý jaksi video, on se podívá, kde jste k tomu přišli? Hmm. Tamhle. No, hmm. čili oni říkají, my vlastně vytvoříme mezi těmi řidiči, kteří mají sklon riskovat v místech, kde neočekávají policii, tak vytvoříme pořád ten pocit, a co kdyby tady někde byli? a mají s tím zkušenosti. Francouzi říkají, že opravdu se daří snižovat právě tu agresivitu nebo takovou to, opravdu nebezpečné ježdění v místech, která jsou riziková a přitom ta policie nemůže tam dělat tu hledovou činnost. Pomohlo by to i u nás? Já si myslím, že ano. Já si myslím, že by to pomohlo. Vemte si, kolikrát se to dělá třeba i máte vlastně ve vrtulníku, to sledují, vidí třeba řidiče, kteří přejíždí v zákazu, ten vůbec netuší, že nad mají vrtulník a o dva kilometry dále policejní stanoviště. Pomáhá to. Předseda expertní rady Vize 0, Roman Bucký, se mnou ve vysílání víkendového žurnálu. Stručně, co to vlastně je ta platforma Vize 0? Tak, platforma Vize 0 ta je platforma a Vize 0. To jsou uh -huh. dva pojmy. Platforma, čili je to vlastně základna, kde se schází všichni ti, kteří mohou a chtějí změnit situaci v oblasti bezpečnosti silničního provozu v České republice a myslím si, že máme co dělat. A vize nula, z dlouhodobého hlediska říkáme, že je neudržitelné, aby byli akceptováni mrtví a vážně zraněný v souvislosti se silničním provozem. Ostatně tahle ta vize to je přes 20 let stará filozofie a stotožnila se s ní celá řada států, které, jako je třeba Švédsko, Skandinávie, v Velká Británie, ale dneska máme v Jižní koru, v Austrálie a jsou to jedny z nejbezpečnějších silnic na světě. Vy ve spolupráci s Autoklubem České republiky ale také českým rozhlasem zelenou vlnou. Dáváte v podstatě, když to řeknu, velmi jednoduše, takovou jako oporu nám motoristům. Na co se teď soustředíte? Je tam máme víc takových témat. Řekněme, taková ta dlouhodobá koncepční témata, a svým způsobem i nová. Je to něco jako medicína v dopravě, čili my se teďka budeme soustředit na opěrkové trauma zhruba polovina těch, co utrpí zranění při dopravní nehodě, má zranění krční páteře. To se málo ví. Vy, vypleš, tak. Vypleš, no. vypleš hmm. syndrom. A pokud se to včas podchytí, včas diagnostikuje a včas se začne léčit, tak ty výsledky jsou opravdu dobrý. Pokud se to naopak zanedbá, tak ti lidi můžou mít i do následky. Dále potom se chceme zaměřit na oblast provádění zdravotních prohlídek řidičů a využívání tzv. harmonizovaných kódů. To jsou taková ta omezení, aby nebyla jenom ta černobílá, buď jezdí bez omezení, nebo ti to zakážeme, ale mezi těmi obrovská škála možností, kde ten člověk Může jezdit, zachováme kvalitu života, ale na druhé straně zachováme i bezpečnost silničního provozu. Dalším tématem jsou noví a začínající řidiči. Čili jedna věc je, jak vlastně budeme zkoušet, ty adopty na řidičák, takže nové testy a také řidičák na zkoušku. No, Lucie vás zdraví, protože zrovna k tomu tématu tady má, jestli by nebylo na místě zvýšit věkovou hranici pro získání řidičského průkazu, alespoň na 21 let, když ty statistiky jasně hovoří o té vysoké nehodě. Ono, samozřejmě. ano, byly na to byly řada diskuzí mezi odborníky po celém světě, těch 18 let je běžných. Já jenom řeknu, že nejvyšší věk mají stanoven v Nigerii, 24 let pro řidiče osobáku, nepatří mezi nejbezpečnější silnice na světě, to v žádném případě. Naopak tak paradoxem je, že třeba ve Spojených státech a můžete sednout se za volant už ve 12 letech. A je to ve no, je to dáno tím, že vlastně ten človíček malý nedostane do školy, protože tam jsou pustiny, tam by široko daleko nikdo, MHD, že by tam jezdili autobusy. Nebo Kolik tam vlaky. jezdí 12 let? No, jezdí jich prý dost. On se nedostane do školy. On se nedostane no. pak třeba 14 let, 15, 16 let, se třeba nedostane někam na brigádu do práce nebo vůbec za, za tím kulturním životem. On by vlastně byl závislý na rodiči a oni by zase byli vázaní tím dítětem. Fakt je, ne, že se to ale podepisuje na statistikách nehodovosti. Když se pak podíváme na počet mrtvých na miliardu kilometrů, tak za celek jako USA to zase není až taková sláva. A když se tam jejich odborníku říkám, co zatím vězí, když tam je tolik práce. On říká, no jo, ty mladí nám to kazí. Nicméně my chceme prosadit to, co je v polovině státu EU, takzvaný řidičák na zkoušku. Ten čovíček si udělá řidičák, jasně má tady papírek, ale zdaleka neumí všechno. A my chceme se v rámci toho s technikami ježdění. To jsou vlastně třeba věci, jak se chovat v zimě, jak se chovat na ledě, jak se chovat za mlhy, ale také by tam měla být dopravně psychologická část, ale ne přednáška, ale řízená diskuze. Aby si sami přišli ty lidi na to, že chovat na silnici jak si se nebezpečně nezodpovědně, se opravdu nemusí vyplatit. Aby se na to prostě přišli, aby se s tím stotožnili tou řízenou diskuzí, že opravdu udělali všechno pro to, aby jezdili zodpovědně. Pomůže to a tím zase navážu na další dotaz, který vám napsal Petr, který jezdí přes 40 let a stále nechápe, proč řidiči v cizině, zvlášť v západní Evropě, jezdí lépe, plynuleji než u nás a to se někdy jezdí i rychleji. Ano, jezdí se často a rychleji. Máte pravdu, ve státech západní a severní Evropy se člověk daleko lépe cítí na těch silnicích. Faktem je, že k tomu, co se na těch silnicích, se přistupuje komplexně. A pokud se stane nehoda, tak se říká, to není následek individuálního selhání, že nezvládl řízení a narazil do stromu. To je následek systémového selhání. Čili oni tam už definují bezpečnou dopravní infrastrukturu, definují samozřejmě i bezpečného řidiče, čili je ta příprava, zkouška, také sankční systém, ale i motivační systém. Čili trestat, ale i motivovat, poučovat. A pochopitelně, pochopitelně se starají o to, aby byla adekvátní kvalita jejich vozového parku. Čili ti řidiči, vlastně ten systém je nastavený tak, aby byl maximálně bezpečný. A současně po těch lidech se řekne, my jsme to nastavili bezpečně a po vás chceme, abyste dodržovali pravidla psaná i nepsaná. A nám se to v České republice pořád nedaří. My to máme pořád roztříštěné a vlastně ten systém jako celek, čili ta technická část, ten člověk a řekněme i ta vozidla, pořád to není, není prostě kompatibilní bezpečnej, bezpečnej celik. A navíc, prostě bohužel se říká, došlo k dopravní nehodě, vynikeme řidič, systém neřešíme. Mm, to bude ale trvat ještě hodně dlouho, ne? Já si myslím, že my ten základ, ty technické předpoklady máme. My to všechno máme k dispozici. Takže čistě jde jenom o to změnit pohled na věc a začít to trošku jinak řídit. Zdraví vás Štefan a reaguje na tu bezpečnou vzdálenost. A pro pořád platí to pravidlo dvou vteřin? To je doporučení. Jo, to je doporučení rozhodně se vyplatí ho dodržovat, protože minimálně jednu vteřinu trvá, než řidič vůbec zareaguje na hrozící nebezpečí. Pak se hovořívalo o takzvané technické prodlevě brz, čili tomu systému to chvilku trvá, než začne naplno brzdit. U těch moderních hmm. aut je to zlomek vteřiny, u nákladňáků tři, čtyři desetiny to mohou být, ale v zimě se doporučuje ještě tu vteřinu přidat, protože přece jdeme na, na, horších, na horší silnici a navíc nikdy nevíte, co vám ten před váma udělá. No právě o tom píše ten Štefan, jestli máte změřeno, kolik hlupáků je na cestách, když já, jak píše, dodržím vzdálenost a jinými ji zkrátí přejetím a zahrazením se přede mně. Taky mám tak tohle to bývá, tak, takzvaná kotva se tomu říká, jo, někdo vás přede, sekne to těsně před vás a jde ostře na brzdy, protože je před ním další auták, čili ten řidič, který je vlastně v té situaci, že se před ním někdo takhle zařadí, tak má často plný ruce práce. Bohužel řada šoferů si neuvědomí, že tomu kolegovi vzadu náramně zkomplikovali život, ale zahrávají si, protože nikdy nevíte, kdo za váma jede. On to může být šofér, který je neskušený, může to být člověk, který zrovna se věnuje displej na mobilu, nebo se také dívá na navigaci v autě, takže vlastně ten můj toho náhleho přibrždění může přehlednout nebo nezareaguje včas a mám ho ve K těm bezpečnějším silnicím. Já jsem se dívala, že vlastně vyzenula pořádá už druhý ročník vlastně takové, že to řekněme, soutěže, hmm. kde scháníte názory a zajímáte se o názory vysokoškoláků a středoškoláků, kteří by přišli s nějakým inovativním řešením, které dokáže zlepšit jednak ten stav nehodovosti na českých silnicích, což je asi nejdůležitější. Je to už druhý ročník docela ten zájem loni byl co čekáte nebo co už se ukázalo že by mohlo se implementovat tak vlastně oni jsou tam vlastně dva takové záměry jeden z nich záměr je přijďte s nějakým neotřelým nápadem u těch mladých lidí, proč to nepředpokládat, jsou to mladí kreativní lidé, nejsou ještě zatíženi tím vlastně e, nějakým standardním tradičním myšlením. A za druhý nám jde o to také, aby se ti mladí začali mezi sebou bavit o bezpečnosti silničního provozu. A faktem je, že už se začínají objevovat některé zajímavé nápady. Teď zrovna se zabýváme myšlenkou vytvoření systému včasného varování před vozidly, která jedou v protislunu na dálnicích. Takže to si myslím, že by bylo, bylo velice účelné, pokud se to podaří opravdu dotáhnout do konce a bude to nějaké schůdné technické řešení, protože podle statistik minimálně jedno auto denně se v tom protismadelnících objeví a víme sami ze sdělovacích prostředků, že nejednou dokončí mm. skutečně tragedii. Takže to je vlastně jeden z těch projektů, který by mohl být. teď se dělalo, ještě to nechci úplně odevírat, ale dělalo se na jedné vysoké škole průzkum mezi studenty, jak se třeba oni dívají na, na autoškoly, čili co by se v autoškolách mělo změnit, jak je to vlastně s tou prakticky začínajících řidičů, jestli by tam měl být ten řidičák na zkoušku. Je tam téměř dvou, dvou tisícovka odpovídajících. Vy jste řekl, že to nechcete otevírat. Nechce to ty otevírat. Výsledky, jen to nejsou... říkám, výsledky máme předpracované, bude se s nimi ještě pracovat a velice rádi je zveřejníme. Ale i tady bylo zajímavé, že vlastně ty studenti to viděli jako zajímavé téma a skoro 2000 studentů na to odpovědělo. E, možná tady názor, který byste mohli zařadit k těm dobrým nápadům, proč musí chodit řidiči z povolání každý rok na školení a obyčejný řidič nemusí ani. Jednou za celý život. Není náhodou tohle je hlavní problém? Trošku problém to je, Píše samozřejmě. ano, máme, samozřejmě ty řidiče z povolání se tam učí nejenom teda pravidla silničního provozu, ale baví se o sociálních zákonech a dalších, dalších věcech. Na druhou stranu si myslím, že ten běžný řidič má dneska už takové možnosti se dozvědět, co je aktuálního v oblasti pravidel, že asi zbytečně je honit do škol. A obávám se, že by to skončilo formálně, že by se to kolikrát i psalo a ty lidi by se moc nerozvěděli. Děkuji pěkně za rozhovor pro vysílání víkendového radiožurnálu. Mým hostem byl dnes Roman Bucký. Naslyšenou. Děkuji za pozvání a naslyšenou.